Nevíme, co se v téhle době děje, proč se malému chlapci pořád někdo směje. Sami rodiče ho posílají do prdele. Toto je příběh malého chlapce. Byl to chlapec, neměl žádné štěstí. Každý den tvrdě dřel, zatínal svoje pěsti, aby dohonil to, co včera nestihl. Máma mu dala zabrat, neměl žádné dětství, a proto každý den byl šikanován. A proto každým dnem musel něco obětovat. Pořád chtěl zvítězit, čekala ho prohra. Máma i táta byli mrtky oba. Tohle jsem nevymyslel, takhle to vážně je. Tenhle chlapec se vůbec už nesměje. Táhne se to s ním od základní školy. Mlátí ho spolužáci, nechtěl tam vůbec chodit. Na střední škole dělal děvku na záchodech. Nebylo to jenom to, bylo toho hodně. Učitelé, ti už to dávno neřešili. A co má dělat chlapec, cítí se trochu jiný. Nevíme, co se v téhle době děje, proč se malému chlapci pořád někdo směje. Sami rodiče ho posílají do prdele. Tohle je příběh malého chlapce. Nevíme, co se v téhle době děje, proč se malému chlapci pořád někdo směje. Sami rodiče ho posílají do prdele. Tohle je příběh malého chlapce. Nevíme, co se v téhle době děje, proč se malému chlapci pořád někdo směje. Sami rodiče ho posílají do prdele. Toto je příběh malého chlapce. Byl to jen malý chlapec, připadal si jako tupec. Nevěděl, co má dělat vůbec, snažil se nebýt sobec. Mamě pomála, dával jí denně love. Nevěděl, jaké je to mít boty nové, na to značkové. Spolužáci se mu za to nesmali, každý den ho šikanovali. Jen protože byl jiný, nechtěl prostě dělat píčoviny. Tak se vezla celá základka, táta ho mě jenom zas bratka. Potom přišla střední, myslel, že se všechno změní, ale lidi nejsou jiní, všechno stále stejné. Neví, co má dělat, ale nic mu nejde, nic se mu nedaří. Neví, proč ho lidi rádi nemají, jen protože je odlišný, ale je na sebe právě hrdý. Na to, že byl stále stejný, stále svůj a stejný. Nevíme, co se v téhle době děje, proč se malému chlapci pořád někdo směje. Sami rodiče ho posílají do prdele. Tohle je příběh malého chlapce. Nevíme, co se v téhle době děje, proč se malému chlapci pořád někdo směje. Sami rodiče ho posílají do prdele. Tohle je příběh malého chlapce. Nevíme, co se v téhle době děje, proč se malému chlapci pořád někdo směje. Sami rodiče ho posílají do prdele. Toto je příběh